Teď se nacházíme na sopce, která je už porostlá rostlinami. Už se tu probouzí život. Teď opravdu musíme chodit nejlépe po stezkách. Za mnou je moře. Takže podíváme se taky. To je Indický oceán. Ta krajina mě fascinuje, vypadá to dobře. A jdeme pomalu nahoru. Tam jsou nějaké lepší výhledy. Teďka to, co nás čeká, tak je zlý mis. Tak jedný prosečku. Postav Ali. Protože tím směrem, tak přesně, je Melba. Jo? Tak je Melba. To je Indický oceán. My jsme u školy mají, že to zastačí tak tím směrem. Tak máme rozhovor s Honzou. Co to říkáš? Říkám, že je to tady pohřebiště všeho živého. Michal Makliko, že to přežil. Kamarád z Valašska? Rozhovor. Tak půjdeme teda na Ryš, za Ryšou. A to je vám řeknu, že kamarád z Frenštátu pod Radhoštěm, Valašska. Nevím, co bych to komentoval, když tomu nerozumím, že? Tam dál se nesmí chodit. A když sám nesmí chodit, tak to aspoň zaberu z dálky. Jasně.
Mais c'est le sac plastique, oui. Pour pas qu'il s'envole. Tady je náš autobus. To je jak Pavla Žaříčko, jo. A od Copky vás zdraví Michal.